Tak schválně, máme tady dva články, které hovoří o tom, že Ukrajina mění válečné cíle. Že válečný cíl původně 24. února ve chvíli, kdy byli teda napadeni, a tak byl především vyhnat tu invazi. Prostě vyhnat tu invazi, vyhnat je ze všech těchto míst, tak si můžete všimnout, jakmile to tady máte červený, ale bez téhle červené hranice, tak vyhnat je z těchto míst a donutit, aby Mexiko za to, teda Ruská federace za to zaplatila. Takže vyhnat je a donutit Ruskou federaci zaplatit za válku. Což si úplně nejsem jistý, jak by měli udělat, ale dobře. A myslím si, že to je jedna z takových těch jistot, co úplně máme, že nebude zaplaceno za tu válku. Teďka, kvůli tomu, že podle, podle právě podle tady ministra zahraničí, ministra zahraničí ukrajinského se jim v současné chvíli daří natolik, nebo minimálně je tam velký potenciál pro to, aby se jim dařilo, tak, že jsou si, že jejich ambice se v podstatě dostávají na to, že kdyby dokázali získat kontrolu nad touhletou oblastí, tak Pokračují dál. Pokračují dál a pokračují prostě na to, aby se brali zpátky Krym, a následně pokračují dál, aby se brali vlastně ty, ty dvě části, jako Luhanský a Doněcký, Doněcký uh, republiky, které se teďka vyhlásily, aby zů, uh, získali zpátky a připojili zpátky tedy k Ukrajině. Takže dostat to do situace uh, před, uh, před rokem 2014 by byl ten cíl v současné chvíli. Uh, ovšem, aby bylo jasný, i sám tady ministr zahraničí Dmitro Kuleba říká, že pravděpodobně by to stálo velké množství sil a velké množství, a velké množství krve proletí a je skutečně úplně jako nepravděpodobné, že by do toho jako totálně šli. Takže je to takový jako haha, změnili jsme válečný cíle, dobijeme celou Ukrajinu tak, jak to bylo v roce 2014, ale pravděpodobně to bude stát velký pro pro, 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 pro proletí, takže to neuděláme. Takže to je v podstatě, co říkají. Jakože uděláme to, ale neuděláme to. Že zajímavý, zajímavý způsob vyjádření. Je to v podstatě takový, takový, takový Schrödingerova situace. Co bych ale chtěl říct, je, že jak je tohleto skutečně jako možný. V první řadě jak víte, už se tady mluvilo o tom, že prostě tady dochází k tomu obsazování těch vesnic, ze kterých jako momentálně, jak jsem hovořil v nedávném videu, to obsazování těch vesnic může být trochu zavádějící, protože se můžou samozřejmě síle stahovat pro lépe bráněné pozice, což v mnoha případech se děje, jak si můžete všimnout, stahují se raději za řeku, kde se to brání podstatně líp, než aby tam, aby tam byly, ale a teďka přijde ta, ta důležitá věc, je, že je možné, je skutečně jako možné, že by se Ukrajině, hlavně s dodávkou nějakých prostě lepších houfnic, lepších raket, dalších droníků a tak dále, že by se podařila právě ta různá ofenzíva, a ten základní plán, jako můžeme, se, můžeme se docela dobře domnívat, že by byl prostě skutečně dostat se na tyhle, dostat tohleto území do svých rukou. Takže tohleto území, který tady máme takhle v téhle veselé růžové, by pravděpodobně dokázali dostat zpátky. Ovšem, když se bavíme o tomhle území, co tady máme s touhletou červenou hranicí, to je krapet jiná situace. Je to krapet jiná situace, protože když se bavíme o tom, že tady jsou vybudované nějaké zákopy, tady jsou vybudované nějaké zákopy a nějaké obrané pozice, které jsou tam budované prostě v některých případech jako měsíc třeba, v některých případech třeba dva měsíce, tak tady se bavíme o tom, že jsou tady vybudované zákopy a různé pozice, které tady jsou v současné chvíli už 8 let takže tady máte 8 let budovaný obraný pozice. A 8 let budovaný obraný pozice, za 8 let máte docela dost času na to si najít, z jaký strany pravděpodobně někdo bude vést útok a z jaký strany se úplně nejlépe budete bránit a kde umístit co, jste schopný se tam hezky, hezky zakopat. Jste si fakt jako schopný se tam zakopat. A do takových obraných pozic začít nabíhat je potenciálně docela nebezpečný. Uh, nebudete tomu věřit. Je to fakt šokující a tak dále. To znamená, že prostě přesně jak to říká ten minister zahraničí, Pravděpodobně by to stálo velké množství úsilí a velkým uh, velký množství snahy. Otázka ovšem je, ta hlavní otázka totiž je ta, uh, jak by, se, jak by jednala Ruská federace celkově, kdyby došlo právě k tomu, k tomu poražení v této oblasti. Já tady si myslím, že to je to úplně nejklíčovější. Tady máme článek, který je o tom, že Rusům dochází pěchota, tahle ofenzíva může být jejich poslední. Rusům dochází pěchota, ono je to docela jako může to znít jako zavádějícím způsobem, jakože prostě, a jak jim může docházet pichota, teď mají hromadu vojáků. No, je to o hromadě vojáků, který tam chcete nasadit a musíte brát jako v potaz, že vy nepotřebujete, aby voják umřel, aby nebyl použitelný. A tím nemyslím, že musí být zraněný. Prostě po nějaký době, když je nějakou dobu voják na bojišti, zvlášť pokud se v situace nevyvíjí dobře, morální, jako ta morálka klesá a klesá natolik, že v podstatě ten voják začne být k ničemu. A jestli něco, tak vám začíná demoralizovat ostatní vojáky. Takže prostě standardní je, že po nějaký době raději, raději, se zbavíte určitých lidí a pošlete je domů a prostě řeknete, jaký jsou to hrdinové a tak dále. Čistě kvůli tomu, že úplně nestojíte o to, aby vám tam kazil, aby vám tam kazil celkově tu atmosféru, která má být pozitivní. Je to válka přece jenom. A má to být trochu pozitivní. Takže, takže tady, tady jde o to, že v podstatě za, za nějakou dobu by se mohlo stát, že vlastně nejsou dostatečně ty čerstvé vojátky, které byste tam chtěli posílat. Už jenom jak jsem mluvil v jiných videích, že dochází i k tomu problému, že vy vlastně nechcete posílat vojáky z určitých oblastí. kvůli tomu, že rodiny by se tam mohly začít bouřit, protože by jim to začalo být blbý, kdyby nějaký z těch vojáků umřel a jiný, voj a jiný rodiny by měly být strach, že ten další voják, který tam umřel, bude z rodiny. Takže to je, to je, další věc. Takže skutečně těch, jako, to množství těch vojáků není nezbytně nekonečných. Hlavně co se týče těch oblastí. Problém je, že zase tady je to jiná situace. Protože pokud tady máte právě vlastně domobranu, která jako chce mít tu samostatnou zem, chce mít tu samostatnou republiku a tak, což znamená, že máte lidi, kteří tam nebojujou, jako přišli z jiný země, aby bojovali v cizí zemi, tam máte lidi, kteří bojují o svoje vlastní území, což je úplně jiná situace. Prostě invazní armáda, jako když má určitý ztráty, když má určitou jako ten dopad na tu morálku, je mnohem horší. To znamená, že invazní armáda docela rychle může ztratit to tempo a říkat si, jako proč my tady jsme, to je o ničem, prostě já nechci tady bojovat proti za něco, co ani nevím, co nevěřím. Když to obraná armáda, která patří na to území, bojuje za svůj domov, bojuje za ty lidi kolem, bojuje za všechno, má mnohem větší motivaci má prostě mnohem větší morálku, mnohem větší motivaci, je schopná brát mnohem větší ztráty. Což je tady i zmiňovaný v tom článku, že vlastně my nevíme, jaký jsou ukrajinský ztráty a ukrajinský ztráty z tohohle toho důvodu nejsou tak důležitý. Jako zní to blbě, ale nejsou tak důležitý, protože Ukrajinci bojují za tu svoji zemi a proto se neprojeví ty ztráty takovým způsobem. Je prostě jenom čistě z toho morálního hlediska, že prostě když padne váš soudruh, který byl na na, jako na, na, bojišti s vámi, tak je to o tom, že on padl za tu svoji zemi, jako padl za tu svoji zemi, bojoval hrdině, padl za vás, padl za to, tak je to jako, jestli něco tak inspirující. Jakože, no jako teďka přeháním samozřejmě ten efekt, který to může mít, protože to může mít důse, ale má to, má to, i ten efekt, jako já nemůžu přestat, protože jinak ten pád toho mého, mého druha byl prostě uh, druga, uh, byl prostě zbytečný. Kdežto, to ta útočící armáda to má přesně naopak, jakože to je zbytečný, my vlastně nic neuděláme. Jo, takže v tuhle tu chvíli, kdyby prostě ukrajinská armáda šla na tohleto území, tak by to bylo mnohonásobně složitější, jako mnohonásobně. Otázka je, jo, otázka samozřejmě je, že potom, co se stalo na, na těchto těch na jiných místech, jo, a jakým způsobem se ruská armáda chovala, jakým způsobem ruská armáda dosahovala, je otázka, jak, jak moc jak moc na těchto místech chtějí být lidi součástí té Ruské federace a jak moc vlastně chtějí být jakože samostatný, jakože v této tý, v situaci a jak moc by tam bylo odporu ve chvíli, kdyby třeba ruská armáda byla uh, skutečně jako poražena tady na tomhle území jestli by to nespůsobilo to, že stáhnou i slary z tohoto území. A v tu chvíli ta vůle těch obránců by mohla být spíš taková jako, ale tyjo, ta Ukrajina nebyla tak strašná, a možná to je v pohodě, tyjo, necháme to být, tohle to, to nemá smysl, ty Rusové se k nám vlastně nechovali zase tak dobře, jak jsme doufali, eh, raději, raději půjdeme zpátky k Ukrajině. Což tohle by se mohlo stát, myslím si spíš u Krymu, spíš by se to mohlo stát u Krymu, než by se to stalo tady. Jo, myslím si, že tahle ta oblast má větší motivaci. Krim nemá dobrou zkušenost už jako od roku 2018, od roku 2020 rozhodně, tak co já vím, tak tam bylo hodně jako nevola ohledně té ruské armády, protože tam bylo velké množství velké množství ruských vojáků, nechovali se tam úplně dobře, mluvilo se o tom, že je to takový policejní stát, možná tam by měli víc jako motivaci se připojit zpátky k Ukrajině. Jo, nejsem si úplně jistý o tomhle území, protože tady docházelo k těm různým výpadům, byly tam nějaký, nějaký problémy a tak dále, takže tam by civilisti mohli být víc motivovaní stále se snažit bojovat o tu svobodu. Tady by to mohlo být vyloženě takovým tím stylem, zvlášť pokud by zase Ukrajina získala kontrolu nad tou vodou, tak by mohlo skutečně jenom dojít k tomu, že si řeknou, jako to nemá smysl, my se prostě připojíme k té Ukrajině znovu, protože jako s Ruskou federací to, jako, poslali tam prachy a tak dále, ale za chvilku to nebylo, ty líbánky skončily a začalo to být tak dobrý a vlastně s Ukrajinou to bylo docela v pohodě. A pak je tady ta druhá verze, jako ještě ta druhá vrstva toho, co bych tam přihodil, a to je, že Ukrajina na konci té války dostane pravděpodobně velký množství prachů jako na fondu obnovy Evropské unie. Jo, nemůžete počítat, že tohle to samý půjde od Ruské federace. No, takže vemte si, jakýkoliv území, který bude pod držení Ruský, jako, jakýkoliv území, který bude pod držením Ukrajiny, dostane prachy na obnovu. Jakýkoliv území, který bude pod, pod jako, Ruskou federací, uh, bude mít ohromný ekonomický problémy dále, jakože, protože, protože bude patřit k Ruský federaci, jako víc, jakože. Takže je ta otázka, jak moc lidi můžou vidět potenciál tady v tomhle. Že si prostě, jako třeba právě ten Krym řekne, hele, prachy na obnovu od Evropské unie můžou být dobrý. Můžou být dobrý. Můžeme, můžeme, být hromada turistů potom z Evropské unie a tak dále. Možná, možná se nám spíš chce jít tímhle tím směrem. No, jakože to, to, je jedna z možností. Otázka je, jestli by chtěli tímhle tím způsobem jít. Chtějí lidi peníze od zlého západu? Jo, já si myslím, že lidi chtějí peníze od zlého západu. Uh, jo, takže protože mám pocit, že od nich očekáváš trochu moc uvažování. Já jako, hele, politici furt existují, politici jsou schopní to jako za, zakulatit takže, že, prostě pokud zjistí, že na tom můžou vydělat oni, takže by na tom vydělali ostatní. Já jenom jako říkám, že tohle je další vrstvo, o který se může uvažovat. Jo, další vrstvo, o který se může uvažovat, že v podstatě by se stali součástí toho fondu té obnovy a u té Ruské federace tenhle ten bonus mít nebudou. Jo, takže že by tam mohla být větší, větší vůle k tomuhle tomu. Takže to jsou jako věci, které si myslím, že by tam mohly jako táhnout. Já říkám, tady tohleto území si fakt nejsem tak jistý, tohleto území si myslím, že by mohlo být jako zůstat, zůstat více nezávislý, snažit se bejt. Myslím si, že Krim fakt bude mít větší tu motivaci se připojit, jestli něco. Myslím si, že ten Krim bude mít tu větší motivaci. A ještě bych chtěl říct, že šlo i o to, že oni chtějí získat teda kontrolu zpátky nad vlastně tady toho, tím Černým mořem pořádně. Co korupce nezmízí peníze pro obnovu? To je jedna z důležitých věcí toho součásti té obnovy, že jo? To je právě to antikorupční systémy, takže jde o to, že se bude jednat s Ukrajinou v podstatě na tom, aby se, což už jsme řešili v jiném videu, ale že jedna z důležitých věcí, na co půjdou prachy, je vytvořit systém tak, aby ta korupce byla sakra těžká. Jo, takže v podstatě udělat to tak, že takže součástí té obnovy je v podstatě snažit se, snažit se víc dotáhnout tyhle, ty, tyhle nějaký věci, které by měly sabotovat korupci. Což samozřejmě korupce tam stále bude, jo, aby bylo jasný. Korupce, korupce bude stále, jo, nezbavíme se jako nikdy úplně korupce, ale jako jo, plánovalo se i na tomhletom. No, takže plánoval se, plánoval se na tohle. Macron přestal s tím růst do prdelství. Růst do prdelství je důležitý, ale růst do je super klíčová věc, protože, protože Rusko musí mít pocit, že může z toho vycouvat. Jo, jako Rusko musí mít stále pocit, že je z toho možný vycouvat, tak aby si zachovali tvář. Z toho důvodu existuje růst do jo? Takže existuje růst do prdelství, který v podstatě říká, ah, jo, v pohodě, ale buď v čilu, ty opučiné, to je v pohodě, prostě můžeš vycouvat, o nic nejde, to je v klidu, prostě nic se nestalo. To je fakt jako, protože, jenom, protože ve chvíli, kdy vytvoříte situaci, ve které Putin má pocit, že z toho nemůže absolutně vycouvat, že neexistuje žádný scénář, kdyby z toho mohl vycouvat, že všechno je v hajzlu, no tak jediný směr je nevycouvávat, že jo, prostě zůstat, zatnout, zatnout zuby a tak dále. Takže ono jako, hele, politická, politika je složitá v tomhle, bohužel. Jo, to je prostě, tady máme a jsme se ani nedostali. Biden má obavy, že Putin nemá cestu, jak vycouvat z války na Ukrajině. Jo, v podstatě, v podstatě to je jeden, jeden z těch velkých problémů, protože ve chvíli, kdy vytvoříte situaci, ve které máte pocit, že nemůžete utíct, vlastně vám nic jiného nezbývá. Jo, což je ten důvod, proč, proč obecně se bere, že je špatný, že je blbá politika zabíjet zajatce. Protože když zabijete zajatce, lidi se nechtějí vzdát. No, protože si myslí, že stejně umřou, takže raději zemřou v boji, než aby se vzdali. Z toho důvodu se, se nezabíjejí zajatci a zároveň se snažíme obecně vytvářet tu atmosféru toho, když se vzdáte, všechno bude v pohodě, protože jinak lidi ne, nemají možnost vycouvat. Nemají žádný možnost toho, toho bezpečného úniku. Takže tohleto vlez do prdelství je docela klíčová součást jako obecný, obecný politiky ohledně těchto věcí.